Tak, Tereza říkala, že máš ty příklady nějaké? Jo. Tak já se na ně mrknu a to tam ještě mám. Já mám, tady mám jenom 4. Tady máme ty Jo, ale já jsem já to přines, já jsem na to zapomněla, to mě to přijme. No, dobře, já tady se nebudu, to bude pátek, ale můžete to nechat umělat. No, já dobře. Já musím to věřit. Tak. Jak to hnědne, viď? Jdeme teď kontrolovat. Vylej mi to do pusinky, to bylo úplně blíž. Vylej mi to do pusinky. Nechci to. Měli jste tam zadány, že jste pravděpodobně trojúhelník ABC. Já to čítám. A měli jste zadány dvě strany, které museli dokončit. To záleželo, vždycky to jste znali. Tak já myslím, že není potřeba nějaké, které počítám tam tabuli. Vždycky jste to zavali do toho, protože jak jste na toho rovnáte A, na druhou jste na druhou. No, takže první příklad si ukážem, tam jste spíš tak, jste na druhou rovnáte A, na druhou musíte dostat 9, jste na druhou rovnáte. A to je 25. A pak jste